Všetky produkty, o ktorých sa v našich podcastoch bavíme, nájdete na stránkach dala.sk. Široký sortiment domových aj priemyselných ventilátorov, vzduchotechniky a rekuperácií. Jednoducho svet vetrania na jednom mieste. Ahoj, já jsem Martin Švec. Následujúci podcast sme pre vás pripravili v spolupráci s ventilátormi.cz. A vítám vás u našeho prvního podcastu spolu s mým kolegou, technikem Jakubem Šístkem ze společnosti Dalab. A dneska si budeme povídat, Kubo, o čem? Dneska si budeme povídat o rozdílech mezi PVC potrubím značky Dalab a potrubím KG, potrubí nejvhodnější na odpadní vody. Asi nejběžnější trubka na stavbě, myslím, že většina z nás ji zná, když se rekonstruuje nebo se staví, tak všechny odpady jsou většinou z těch trubek. Většinou jo, a problém právě nastává v momentě, kdy to není jenom pro odpady, ale nejenom, že má někdo přebytek tohohle z toho potrubí třeba po stavbě, ale může to mít rovnou už i ve zdi namontovaný. A teď si uvědomím, že to je přesně v tom místě, kde bych chtěl mít ventilátor. Jo, takže budeme si bavit o tom, co dělat, když už někde máme tohle potrubí použitý pro účely vzduchotechniky. Přesně tak. Jasně. Ještě možná spíš než pro účely vzduchotechniky, bylo by dobrý říct, že pokud s tím dopředu počítám, tak rozhodně pro účel vzduchotechniky nedávat KG potrubí. Vždycky dopředu si říct, OK, tady budu chtít mít vzduchotechniku, vedení vzduchotechnický. A rovnou koupit. Trubku, přesně tak. Která je určená přímo k rozvodu vzduchu a je teda i kompatibilní se všema ventilátorama, mřížkama, klapkama. Jasně. Přesně. Ale pokud nastane situace, kdy někomu jsem zadal projekt, ten někdo kde osadí KG potrubí a já pak přijdu, jeho práce vlastně už je hotová a přijdu s tím, že tady prostě chci mít ten ventilátor a mám tam teď to KGčko. Tak jestli musím demolovat, vyndavat ty trubky, a nebo jestli můžu klidně osadit tohle KG potrubí ventilátorem, mřížkou, nasadit na to další plastové komponenty. Když se budeme teda bavit konkrétně, tak máme tady všechny vzduchotechnické komponenty a výrobky značky Dalab, až teda na to KGčko, ke kterému bych se v žádném případě, jak už jsem říkal, neuchyloval při primárním plánu. Když budu chtít dělat vzduchotechniku v baráku, v bytě, v podhledu, skrz zeď, ať je to odvětrání třeba digestoře z kuchyně nebo koupelny, toalety, tak když to vím dopředu a chci to dělat správně a aby mi neměl problém s napojením, tak je nejlepší řešení vzít si už přímo vzduchotechnický potrubí. Přesně tak. My tady teď máme konkrétně teda 3 velikosti, 3 průměry. Je to 100, 125 a 150. Jsou to asi takový nejklasičtější a nejčastější průměry, který by se který se objevujou v rodinných domech, v barácích. Jsou potom i normalizovaný větší průměry, 250, 315. To jsou ale opravdu průměry, co už se používají v projektech, jako jsou haly výrobní nebo nějaký třeba skladiště a tak. Ale tam opravdu už se dopředu počítá, tam to musí být hodně precizní, takže tam určitě nedojde k záměně potrubí a najednou si řeknou, že budeme tady dělat něco jinak. Trubky, dáme přesně si tak, máme v garáži pár těch, tak můžu to použít nebo ne. Velkých, jasně. Přesně tak, tam už je to opravdu na přesný počty. Si spíš i vede v kovovém potrubí, než v plastech. Určitě bývá tam přesně, tam už se třeba můžeme bavit o tomhle tom, ale zase jsou tam, pokud budu něco zakončovat ventilátorem, tak bych tam i tak zase stejnak dával plastový potrubí do některé výrobní haly taky mývají šatny v rámci toho, takže tam určitě... Takže ty konce, kde se to zredukuje na ten menší průměr, tak je plastovej, no může být plastovej, do stropu a podobně, jasně, ale pořád je teda vždycky lepší použít vzduchotechnický produkt.
Co teda dělat s tím, když už tady tu trubku někde mám ve zdi a nechci kvůli tomu úplně vybourávat celou tu část stavební. Vidím na první pohled, má jinou barvu. I to může být problém? Barva určitě problém není. Dá se podle toho možná poznat třeba, jakože oranžová, tak pozor, tady mám jinou trubku. Ale ne, určitě v barvě to není. Rozdíl je teda v tom, že KG potrubí je na každé straně jiný. Je o tom, že na jedné straně má náhubek v podstatě, usazovací část, na druhé straně je část, která se právě vsouvá zase do toho dalšího kusu a budu takhle stvořit vlastně tu odpadní strouhu v podstatě. Zatímco klasický tyhle PVCčka, ty potrubí, tak ty se spojují potom spojkama. Samozřejmě se dělají i různé dílky, my tady teda máme všechno v půlmetrovkách, ale no bez taky, kdyby byly delší, stejně se musí potom nějak spojovat. Se nasune do toho, takže vlastně to je jako překryvací. Jo, přesně tak. Dobře. No, jasně, barvu úplně neřeším. Na druhou stranu si říkám, když tu vzduchotechniku bych někde vedl třeba u stropu, většinou stropy zdi jsou bílí, asi tam bude líp vypadat bílá trubka než oranžová. To je pravda, zase úplně nevím, jestli bych chtěl mít i tak vedený vzduchotechnický potrubí jako venku někde v obyváku třeba v rodinném domě, který si postavil a v chodbách, ve sklepech. Jo, tak stává se. Jsou místa, kde to může být venčím, asi nám tam úplně nebude vadit barva toho potrubí, ale kdyby to mělo být někde na chodbě, nevyhneš se třeba tomu, tak asi furt je lepší ta bílá trubka. To je pravda. Často to kryjou podhledy, ale nejsme stavaři, takže do toho bych asi úplně nějak nezabředával. Dobře. Ale rozhodně pro podhledy ale fajn, že ty můžeš tohle potrubí jednoduše redukovat na plastový, krátký a hranatý. To je pravda. Což tady to asi do podhledu úplně... No už jenom třeba ono jde vidět, máme tady teď teda 100 a jde vidět, že to KG potrubí tak je masivnější. Má tlustší plášť, navíc teda tam je tenhle náhubek, který v ideálním případě, nebo v ideální není vůbec používat to KG potrubí, jak už jsme si řekli. Ale abychom na to vůbec mohli teda, abychom se mohli dál bavit o tom, jak na to co napojit, co na to jde napojit, jaký komponenty, tak je zapotřebí tady tu část, tu spojovací na tom KG potrubí odříznout. Ona je vlastně, má větší průměr oproti tomu druhému konci, právě proto, aby se to do toho nasadilo. Takže když si hned řekneme, vždycky pokud teda už budu nucen nějakým způsobem využívat KG potrubí pro vzduchotechnické účely, tak odříznout tu jednu stranu. Tady s tím průměrem. S tím čistým průměrem v podstatě. Čistým průměrem. Nebude mi třeba vadit, že přijdu o tu gumu? Ta tam vůbec není zapotřebí, nebejvá ani pro tu vzduchotechniku. Přesně tak, nebejvá ani v klasickém potrubí, nehledě na to. Bavíme se o tom, že končím někde, kde mi to leze ze zdi, a tam chci mít právě nějakou tu plastovou komponentu. Nebavíme se o tom, že budeme propojovat dál, protože propojený to právě už máme. Máme vytvořenou už vlastně tu cestu pro tu vzduchotechniku a teď to chceme něčím zakončit a něco na to vlastně, něčím to osadit. Ventilátorem, mřížkou. Je pravda, že rozvod tady z těch trubek asi nikdo úplně už připravený mít nebude, to snad nikoho nenapadne. Třeba v podhledu mít. Snad to nikoho nenapadne, ale právě, že pokud by někdo, protože třeba mohl ten rodinný dům stavět někdo, kdo si řekl prostě, jo, hele, fajn, je to potrubí jako potrubí, já to u sebe měl taky a zákazníkovi neřekne, že potřebuje koupit prostě další. Ještě special nějakou. Přesně, jo, prostě dělám mu odpadní vody, zakopávám to do země a koupím toho víc a udělám mu z toho rovnou vzduchotechnické vedení. Ale teď, když si tady takhle s tím hrajeme, tak je to docela těžší. Je to dost těžší a umím si představit, že kdybych v tom KG potrubí přece rozváděl nějakou větší dílku, takže už to možná jako bude trochu větší zátěž třeba na nějaký držáky nebo na ten podhled. Ale
I to by mohl být problém. Tím si myslím, že asi už ten, kdo to tam osadil, tak s tím počítal, protože nedával bych to tam s tím úmyslem a už se bavíme o tom, že jsme se dostali do fáze, kdy kouknem nahoru a vidím, že tam mám oranžovou trubku. Jasně. Jo, takže nějakým způsobem tam držet musí, ale určitě to není ideální na místě, kde bych normálně měl lehký PVCčko. Dobře, hele, takže... Co spíš právě jako s tou váhou a v podstatě s tou pevností je za problém, tak je ten, že když to právě potom budu osazovat nějakým třeba tím ventilátorem například a budu chtít, aby v tom vlastně hezky držel, tak si přírubu toho ventilátoru můžu obmontat třeba lepící páskou. A dávat potom tu přírubu do toho. No a to PVC potrubí tak je v podstatě flexibilní docela, dá se hezky zmáčknout. A proto, když bych do toho nasazoval tu přírubu už oblepenou třeba kvůli té těsnosti, tak si to můžu namáčknout, nasadit a pak to do toho natlačit. To tady s tím skoro nehneš. To Pevná. je fakt pevný. Tvrdá trubka. Takže když to shrnu, tak pokud budeme řešit vzduchotechniku, což je to hlavní, co nás zajímá, tak se KG potrubí, nebo tomu odpadnímu potrubí úplně vyhnout, vůbec ho nepoužívat, i když budeme mít nějaký zbytky, fakt to nedávat, protože bychom potom mohli řešit některé problémy, jako je třeba kompatibilita s ostatníma prvkama, jako jsou další trubky, přípojky, redukce, ventilátory přímo, mřížky, případně na fasádu a tak. A pracovat by se nám s tím mohlo hůř, protože je to trošku těžší, ale hlavně je to teda hodně tvrdý, pevný a nedá se to nějak zmáčknout nebo ne deformovat, ale dobře se s tím nepracuje, když bych do toho chtěl narvat něco a dobře to utěsnit, že jo? Protože nás hlavně zajímá vzduchotěsnost. Fajn. A potom třeba možná i ta barva, že asi kdybych náhodou to chtěl přetřít, tak bílá se mi bude přetírat líp než oranžová. Je to i o tom teda, že i ta práce s tím, pokud bych chtěl do toho třeba něco vyříznout, tak je to zase, bavíme se o tom, že je to pevnější, že je to tvrdší, je to tlustší ten plášť, takže a i o tom odřezávání vlastně kvůli té koncovce, tak je to PVCčko je vlastně. Asi s oběma trubkama si poradí normální pilka na železo, ale tady to budu mít raz, dva, tady to asi taky, ale je s tím prostě víc práce. Co teda dělat, když už mi tam ta firma nebo zedník tu trubku do zdi dá a já už to nechci vybourávat, už mám třeba hotový obklad kolem toho, dá se to nějak řešit nebo už mám smůlu, budu mít problém sehnat ventilátor, cokoliv? Problém ne. Problém nastane potom v momentě, kdy, jak jsme se už bavili, u toho potrubí konkrétně tady Dalab, tak od té firmy seženeme opravdu úplně kompletní vzduchotechniku a celý barák si můžeme vybavit vlastně produkty od společnosti Dalab. Takže jsou opravdu plně kompatibilní. Když se do toho vsadí příruba od ventilátoru, tak tam krásně zapadne, krásně tam sedí. Samozřejmě kvůli opravdu tomu úplnému, kvůli té úplné těsnosti, tak je lepší to stejně obmotat potom třeba ještě páskou, ale nenastane tam ten problém, že se mi to tam třeba nevejde, ačkoliv mám mít stejný průměry. Jenom teda, aby jsme ještě možná dodali, pro ty, co nevědí, tak Dalab je evropská firma, která se zabývá vzduchotechnikou a vyrábí vlastně kompletní systém, takový stavebnicový, který to umí vlastně od ventilátoru přes potrubí, přes různý rozvody, kondenzačnímky, zpětní klapky, až po mřížky, všechno komplet, jeden systém. Takže Přesně může tak. být potom problém, když najednou tam budu mít nějaký komponent, který do toho systému nepatří, jak to na to napasovat. No hele, tak když dám ty trubky takhle k sobě, tak co to udělá? Tohle to mám ve zdi a vím, že chci pokračovat tím vzduchotechnickým systémem. Tak jak se to bude chovat? Tady teď máme zrovna teda 100. No, tak ukáž. A ta 100, tak do toho takhle
pasuje pěkně, Jasně. ale zaleze dovnitř. Vůle tam úplně není, takže v podstatě pokud bych to chtěl i prodlužovat, nebyl by problém, co se těch dvou druhů potrubí na sebe napojení To je týče. dobře. No a potom teda, když budu mít nějaký ventilátor, Mhm. můžeme si to zkusit i ukázat. Ventilátor tady máme. Tady ventilátor. Já bych jenom ještě zmínil, že 100 do toho jde třeba hezky, Jasně. jinak ale to je se 125 a jinak s průměrem 150. Taky potom podíváme. Všechny jsou Určitě, úplně jiný. Určitě, to nás zajímá. Hele, tak já tady vyndám, tady mám ventilátor klasický koupelnový, Dalab BF. Dalab BF, přední kryt. Mělo by to být v průměru 100, jestli jsem šel po správný krabici. Jo, v průměru 100. Aha, a ten teda jednoduše takhle zasunu do potrubí, jde to úplně až na doraz, oblepím páskou. A je mám to po hotový. starostech, Jasně. přesně tak. Jak už teď jde vidět, ventilátor zaleze do potrubí, potrubí nám zalezlo do KG potrubí. Jasně. Takže už teď víme, že když nasadíme ventilátor do KG potrubí, Jo. tak Jo. je úplně volný, je tam velká vůle, několik milimetrů tam je. Takže Tady je asi zrovna třeba výhoda toho, že já ten ventilátor můžu přišroubovat ke zdi, takže když bych to jako nějak vytěsnil, tak to ještě bude držet. Ale kdybych měl třeba nějaký potrubní ventilátor, nebo chtěl pokračovat dalším komponentem, tak už by to tady úplně nefungovalo. přesně tak, už by tam byl ten Ale tak je dobrá zpráva, že tam tyhle si trubky sedějí, takže když bych měl tohle ve zdi, tak si to můžu prostě takhle jednoduše nastavit a pokračuju už dál tím systémem. Přesně tak, v podstatě na stejném principu fungují vlastně i spojky, což vlastně spojky jsou takový nařezaný potrubí. Jasně. V tomhle případě bychom teda používali spojku vnější, ačkoliv to na první... To znamená, že když to budu řešit přímo vlastně, tady to budu mít ve zdi a budu tam chtít dát rovnou ten ventilátor, tak tam nebudu dávat takovouhle trubku, že jo? Přesně tak, nemusím mít ani tak dlouho vlastně, můžu ji mít kratší, nebo zatím někde můžu mít koleno přímo taky z toho KG potrubí, takže už se tam Tak abych vejít to nemusel nemusí. řezat, tak si koupím takovouhle kulatou vnější spojku, Což vlastně v podstatě je což je vlastně kus toho potrubí. odřezek jenom od toho, no. A ono mi to bude fungovat jako ta část, co to dobře utěsní. Přesně tak. A normálně bychom... takže to dáme asi na ten je to vnější spojka, ačkoliv vlastně takhle působí, jak kdyby byla vnitřní. No, to už se nehne. Ale přesně tak. To už se nehne, super. Takže jsme to tím vyřešili zase, už jsme u toho stejného, zase oblepím izolepou. Jo. A takže pokud mám budu hotovo. mít ve zdi KG 100, budu tam chtít dát přímo koupelnový ventilátor, tak mi k tomu stačí jedna vnější spojka toho samého průměru, takhle to na to nasunu, dám to do trubky a v podstatě... Přesně, nasunu úplně v podstatě na doraz, jako to potrubí jsme si ukazovali, stovkový, to PVCčkový, nasunu na přírubu a pak to celý vsunu do toho. Nebo funguje to tam na takovém principu jako taký redukce v podstatě pro rozšíření trošičku. Zrovna tohle ale třeba není ventilátor, který má zpětnou klapku. A zpětná klapka, to je důležitá věc, aby jsme zabránili tomu proudění, že když ventilátor nefunguje nebo když neběží, tak aby se nám zvenčí nevracel studený nebo špatný vzduch. Jak je to se zpětnou klapkou a KGčkem? Já tady mám naší běžnou zpětnou klapku, která je taková jako nejoblíbenější z těch normálních a ne slídových. A když ji tam zkusím takhle dát, tak no, to úplně není dobrý. Je hodně. Ona má vlastně stejný průměr jako má příruba toho ventilátoru. Jasně. Takže tady by zase jsi to zmiňoval, že to je takový Lego, nebo že firma Dalab prodává produkty, nebo takhle firma Ventilátorice prodává produkty, který působí jako skládačka. A tady bychom právě nasadili na vlastně, no, jo, je to fakt pevný, takže je fakt to těsný. Musíš oblepovat páskou. Jo, no, pomalu ne. Takže tohle je v podstatě vnitřní spojka, ale s tou zpětnou klapkou. Úplně stejně vypadají vnitřní spojky, jenom nemají tu klapku v sobě. Takže nevím, jestli tady někde, taky tady máme úplně
Tady mám Jo, úplně jasně, to stejný, akorát mi z toho někdo vyndal tu zpětnou klapku a je z toho jenom vnitřní spojka. Jasně. Jo, tak jasně, je to systém, který používá podobné komponenty, které jsou kompatibilní a Přesně tak. dobře. Takže když budu chtít dát do téhle trubky zpětnou klapku, tak Mhm. aby se mi úplně jako tam nehýbala, nějak nevyklala, tak co bys doporučil? Mohli bychom použít 2 tady ty spojky? V podstatě ano, přesně Jednu sem, tak. druhou sem. Vlastně na tu vnitřní spojku, která Ano, tady teda ano, má jasně. konkrétně, používám ji kvůli té zpětné klapce, nasadíme tu vnější spojku, to zasuneme do toho KGčka, protože víme, že to tam jde a že to drží, je to vlastně stejný jako s tím potrubím. Úplně stejnou spojku bychom měli použitou na druhé straně. Což je vlastně kus té trubky. Přesně tak, když to v podstatě obrátím, Takže máme bych tady si druhou. mohl, kdybych toho měl třeba víc, kdybych toho měl víc těch komponentů, tak si vlastně můžu vzít i půl metru trubky a tu si potom nařezat na jednotlivý úseky, než abych kupoval víc spojek třeba. Jo, nebyl by v podstatě problém, Takže dá ještě se to nevím, i takhle. jak dlouhý bych potřeboval. Takže vlastně tu KG trubku v tom průměru 100 vyvložkuju. Jo. Vlastně ji celou. Takhle, Přesně. můžu to takhle přímo napojit? Je to správně? Není v tom vůbec problém. Bude se to otvírat takhle? Nepřekáží tam něčemu? Překážet nebude, je to vlastně přesně jenom v tom průměru. Jo. Ano, se vlastně má otvírat ven, že jo, od toho ventilátoru, takže... Přesně, aby se to vracelo zpátky po směru, ze kterého bude foukat. Takhle, ale Zpátky už to nejde, takže opravdu to zamezí tomu proudění toho odpadního vzduchu zpátky. No, ne kvůli tomu, že jsme v odpadní trubce, ale... Jasně. Tak to je paráda. Jak jsme na tom s mřížkama? Ten druhý konec toho odvodu, že jo? Máme teda vyřešený ventilátor, zpětnou klapku a když dojdu na konec, tak potřebuju to nějak zakončit na fasádě. Mřížky tady máme někde taky, můžeme si ukázat. Takovouhle standardní mřížku. Tak, koukám, že to je mřížka se síťkou proti hmyzu. To se asi hodí, že jo, protože když mám takovouhle velkou trubku, tak tam vlastně může prolíst veškerá havěť. Může, dá se tomu v podstatě zamezit i vlastně tou zpětnou klapkou, pokud ji mám v tom potrubí, ale to jsme opravdu vlastně už skoro uvnitř. Jasně. Skoro vlastně už v místnosti. Ale i třeba proti bordelu, nějakým suchým zbytkům listí spadat. Jo, určitě. Nafoukat, že jo, pyl, všechen brach, tak aspoň to nejhrubší ta bříška zachytí. A když už jsme teda u toho, tak jenom malou odbočku, jak se to potom čistí? Dá se to nějak sejmout, tady to? Dá se vyndat tam vlastně ty žaluzie a nechtěl bych to tady teď zlomit přímo. Jasně. Jsou ze stranách pacičky, kterýma, když bych je lepší používat na to třeba nějaký drobný šroubováčky nebo něco, anebo to jasně, fakt se nebát to potom chytit, přesně tak, vypáčit to, řekl bych vylomit, ale nezlomit. Jasně. A není problém to vyndat, síťku očistit, oprášit trošičku, aby nebyly zanesený úplně dívám se, že vlastně ta síťka tam taky, takže vlastně potom, co sejmu tady ten vnitřek, ten prostředek, ty žaluzie můžu vyčistit i tu trubku. I tu trubku uvnitř, ano, přesně tak. Jasně. A už budu vlastně čistit ty naše vzduchotechnické komponenty, nemusím vlastně už řešit KGčko. Už mám v tom vlastně ten svůj vlastní přesně tak. Dobře, no a tohle co teda tam dám jak? Počítám, že teda na druhé straně na fasádě mi končí ten samý otvor. Ano, tam mám vlastně ten stejný průměr a jsme zase u toho úplně stejného. Už zase to samý. Přesně tak, takže opět musíme použít zase vnější spojku. Jasně, to hezky sedí, já tam teď nechci rvát, ale šlo by to zase až na Jo, zase dalo by se, tak jak to jde, aby to bylo pevný. No, jasně, už to... Ložíme a jak jsme si říkali předtím, že ventilátor, tak taky máme vlastně přišroubovaný do zdi, tak úplně tak stejně budeme mít na fasádě přišroubovanou i tu mřížku. Jo, takže 4 moždinky. Přesně tak, takže z obou stran to vlastně bude mít stlačený, připevněný napevno. Takže dobrá zpráva, že to jde, i když teda už ve zdi budu mít tohle z toho. Na druhou stranu, když se podívám, kolik je s tím jako trošku řezání a piplání, je asi lepší mít prostě trubku a stečit do ní z jedné strany mřížku, z druhé strany ventilátor a je to vlastně hotový. Přesně tak, pokud bych měl obvodovou zeď,
a že někde bývají půl metru, Jasně. tak, tak není problém mít, můžeme použít tu zpětnou klapku. Budu mít, no, jo. Budu mít z jedné strany ventilátor, zpětnou klapku, potrubí, Jo. mřížku a mám hotovo. Jasně, takže aby to fungovalo, tak mi vlastně stačí fakt mřížka, klapka, ventilátor. A když to vlastně vezmu... Zavolal jsem do firmy ventilátory.cz a mám vlastně hotovou komplet celou. Přesně tohle přesně od nás tak. dostaneš jako takový základní doporučení. Maximálně ještě s tím, že je dobrý to potom instalovat malinko ve sklonu. Kdybys tam tvořil kondenzát, tak aby to vytejkalo ven. Přesně. A ten základ to vlastně takhle funguje 90% od vytrání všech malých místností, koupelen a toalet. No a vlastně ta stovka, teda KGčková, je dobrá v tom, že má ten vnitřní průměr dost velký na to, že tohle celý já do ní můžu vložit. Jo, vlastně tohle, co jsme si tady ukázali, tak můžeme to do toho vlastně namontovat rovnou. Jasně, jasně. Takže bychom teda... Ale takže v podstatě, i kdyby to tam náhodou ve zdi bylo zadělaný tady s tím, tak se to asi dá, protože tam Dá se to. jasnost je důležitá mezi tím vzduchotechnickým potrubím a tím komponentem. Jo, jenom vlastně v té první, jenom vlastně jako na té jedné vrstvě. Tady máme problém tím, že tady zase máme ten kousek, ten spojovací na tom KGčku, tak nám tady nekouká ta trubka a my ji potřebujeme jako tu alternativu vlastně. Strčí dovnitř, no. V podstatě bych na to mohl Bude dosáhnout. to utěsněný, ale teď pro nás, pro naše potřeby to bude v pohodě. No a teď bylo dobře vidět, že si to dá trošku zmáčknout, že jsi to tam líp narval. Jo, mačkal jsem vlastně ten a no. Tak, a teď už to nevyndáme. Už já jsem chtěl říct, že to nebudeme jako tlačit úplně do konce. Se omlouvám. To nevadí. Třeba to takhle. Ale je to jedno, už to můžeme prodávat teda jako hotový set s KG potrubím, který neprodáváme, tak ho máme. Jo, máme krásný nový set. Ale teda je jasně vidět, že potom tady ta trubka je tady úplně zbytečná, takže když už ji tam mám, dá se takhle vyřešit, ale lepší tam vůbec nemít a jít rovnou. Přesně tak, přesně tak. To je stovka. Jak to je s ostatními průměry? Ty jsi říkal, že to je trošku jiný, u 125, 150. Můžeme si to ukázat, už jenom teda ne takhle napevno, ale... Jasně, takže, hele, 125, to máme po pořadě. Tak, a já teď teda vezmu tady tu 125 a strčím to dovnitř, jo? Hele, aha, zrada. Právě? Tak počkej, ale to je blbý. Když mám tu KG trubku ve zdi, tak to na to nenastrčím tady to. Aha, takže co mám dělat? Tady jsme na tom úplně přesně opačně. No, to je blbý. A to znamená, že máme tady zase tu spojku, tu vnější, která tady vlastně je vnější. A tím pádem nám tady vlastně vnější, tady zase bylo vidět hezky, jak jsem to na to nasazoval, jak se to kroutí. Jasně, to je super. Jo, že je to pěkný. Tady nám je vlastně ta spojka v podstatě k ničemu, protože s tím toho moc neuděláme. Ale... Tím? Tady teda rovnou vyndám tu svou další zpětnou klapku. Jo, tak já si vyndám teda svoji vnitřní spojku. Jo. A můžeme si ukázat. A já teď vůbec nevím, co se stane. Jasně, to chápu. Tímhle způsobem si můžeme předpřipravit vlastně takovou redukci jsme si vytvořili, abychom to potom mohli propojit dál, ale v tomhle případě tím bychom opravdu napojili krásně potom, že bychom napojovali tu konečnou fázi, ať je to ventilátor nebo mřížka, tak na věci DALAP. Nicméně, tím, že jsme tady vlastně, tím, že ta trubka tak je na stejno, tak teď už to... Musí to být vzduchotěsný, viď? Jo, to... Tak já už to nevydržím, já musím zkusit teda tu vnitřní, jestli to na to... A teď mi řekni, 125, tu jsem na to nasunul, do 125, já klidně dám tady to. Takže už jsme u toho, že to KGčko je silnější a už to nefunguje. Jasně. Přesně tak. Dobře, takže když mi tohle bude koukat ze zdi, tak jsem schopný na to tou vnější spojkou
to zredukovat, vlastně nastavit to a pokračovat dál. No a když mi to ze zdi nekouká, je problém. Je problém, který můžu... Takže bych se musel osekat okolo toho trošku. Zamáznout potom něčím. Ale už jsme u toho sekání. Už jsme u toho, že bych to mohl v podstatě mít zase... odklad a podobně. No, takže tady to úplně... Právě, tady u toho to úplně ideální není. Mohl bych, ne na to nasouvat teda celý potrubí, ale samozřejmě teda jenom kousek tý. Rozhodně kolem toho potrubí musí být nějaký prostor trošičku toho, kde vlastně s tím budu pracovat. Už jenom kvůli tomu, že tam třeba budu šroubovat, budu tam tahat kabeláž třeba kvůli ventilátoru, takže ten prostor se tam chtě nechtě bude muset trošku udělat. Takže se tam dá nasunout trošičku ta spojka, můžu si ji vlastně ještě o něco i zkrátit, ale zase ne tak, aby mi potom nedolejhala vlastně moc na těch dalších věcech, protože by tam mohlo dojít k tomu, že to právě třeba bude takhle sklouzávat, jo, že může to padat, takže... 125 je problém. Ještě mě napadlo, ale to je jenom vlastně jeden konec. Jak jsme tady na tom. Kdyby náhodou ta 125 měla tohle zakončení ve zdi, tak strčím to do toho, aspoň tady to. Tady to jakž takž půjde. Ale nedostanu se moc... Není to ideální. Ale šlo by. Je tam to gumový těsnění vevnitř. Ale přesně tak. A šlo by to tam... Jo, to by šlo. Plus minus by to šlo, ale možná jestli by tady potom nebylo lepší, ale nejsem prodejcem KG potrubí. Určitě stejně jako my tady nabízíme komponenty k plastovým produktům nebo celkově k produktům Dalab, tak určitě budou dělat nějaký redukce a když bychom si s tím fakt chtěli pohrát, tak můžeme sehnat nějakou redukci na 100 a 100 víme, že už je skvělá, ale to by samozřejmě bylo ještě víc práce, už bychom zase byli úplně někde dál. No a... Čekej, ale... Teď mě tak napadá, když teda budu mít tady tu 125, která se takhle neúplně šikovně chová, tak já do ní nestrčím ventilátor, ale... Přesně tak. Teď se bavíme o tom nastavování do prostoru, ale když já budu potřebovat mít tu vzduchotechniku zároveň se zdí, takže to všechno chci schovat do toho potrubí, a to schválně zkusím, ale to bude stejný jako ta vnitřní spojka. Ano, znamenalo by to v podstatě to, že bych to potrubí, to KG musel nějak zamáčknout třeba dovnitř, ale teď je otázka právě, jestli kvůli tady tomu propojení, co tam je, tak by nedošlo k tomu, že se to tam o něco zasekne. Takže. Nejdřív teda zkusíme tady ten konec, tam to bylo jasný, tam je to akorát zároveň, takže bohužel. A tady to už je teď zase vidět, že to tam stejně nestačím celý. Právě přesně, ona ta příroba na tom ventilátoru je vlastně mnohem delší než tady nějakých těch 8 centiáků ta nastavovací část. Tak si tak říkám, jestli pokud nebudu potřebovat nějaký opravdu větší průtok vzduchu a ty rozměry té místnosti mi to ještě umožní, nebylo by teda potom lepší možná tu 125 kgčko zredukovat na 100 a jít tam potom 100. Protože když mi dáš, když sem ještě podáš tu 100, a tak ta 100 se do toho KGčka vejde, že jo? Ta 100ková trubka? KGčková. Jako, je to opičárna, ale když si zase říkám, že to potřebuje mít opravdu vzduchotěsný, s minimální tlakovou ztrátou a tohle já tam nedám a chci to mít zároveň se zdí. Protože prostě ve zdi budu mít tady tu díru a tím končím. Tak vím, že teda 125 vzduchotechnickou já tam nikdy nedám. V tom je teď ta trubka, kterou... Dobrý. Ještě v tom je něco navíc? Ale dobrý, to tam můžu říkat. A teď jako, když tam 125 tam nedám, 100 tam ale dám. Ale do toho šla, ale bude mít zase... Jo, to je právě to, co jsem říkal. Ještě planda, jasně. Chtělo by to redukci. Jo. Redukci z KG 125. No jo, ale aby to bylo furt zároveň se zdí. Vlastně zmiňoval jsem to před chvilkou, že to by bylo řešení převést to redukcí dál, ale že už bychom byli venku ze zdi. Takže možná, jestli to nějak vtlačit dovnitř, ale proč bych to zase osazoval potom,
a prodlužoval vlastně, když by se mi to povedlo zasunout, proč bych to osazoval KGčkem, když už to můžu zase osadit. Že bych si jako pomohl, jako jsme dali tu plastovou do toho KGčka, že by to hezky těsnilo stejně jako, ale chápu. Ale tak dobře, takže 125 tam nedám, musím tam dát 100. Asi žádný standardní průměr mezi 100 a 125 není. Ne, není. Tak a ten ventilátor to budu muset nějak asi, jak to utěsním, pěnou, silikonem, co bys tam doporučil? Nebo tam nějak vypěnit tu 100, asi vypěnit 100, ne? 100 trubku. Když tam dám tu vzduchotechnickou plastovou 100 a pěnu, aby držela v tom. Pěna by byla dobrá, určitě bych třeba spojil jak pěnu, tak právě i ten silikon, tou pěnou, abych to tam utěsnil, abych to upevnil na místě, silikonem, abych zamezil nějakým případným únikům toho vzduchu. Jasně. Tak můžeš mu počít ještě ten ventilátor. Takže u té 125 bys to udělal tak, že bychom vzali trubku 100, tu tam položili, vypěnili a do toho potom mohli pokračovat normálně. Je to řešení, který by se dalo, protože už budeme vevnitř, a nebo jak jsme si říkali předtím, když můžu pokračovat ven. Když můžeme o kousíček ven, tak na to třeba zase redukci a přesně zase redukci a jo, redukci a nebo zase jo, pak nasadím vlastně tu vnitřní spojku, vnější a na to už nasadím právě potom klidně dál, záleží, to mi dovoluje vzdálenost. No a to asi ani nebudu otevírat, je mi jasný, že když tam nešel ventilátor, nejde tam ani mřížka. Přesně tak, ty průměry jsou na tom úplně stejně, takže v tom případě teda bychom poručili asi mřížku bez příruby a zvenčí jenom uchytit na zeď bez nějakého spojení s tím potrubím. Na fasádu uchytit mřížku. Je pravda, že nás spíš trápí to, aby nám nešel vzduch kolem toho vlastně, když to taháme, když odsáváme vlastně ten vzduch od někud. A takhle, když jde ven, tak jestli půjde ven i lehce kolem toho, tak to už je, není to úplně tak špatné, není to kámen úrazu pro něco, takže jo, dalo by se a neměl by to být takový problém. Teda, když to budeme takhle redukovat s tou pěnou a dáme tu rouru dovnitř, tu 100, tak samozřejmě už potom tady můžeme použít 100 mřížku s přírubou, která do toho zase půjde. Taky bychom mohli. Ale když bychom to teda redukovali na začátku takhle, pokračovali bychom tou 125, tak jsem já tu 125. Hele, ale vlastně možná, jo, když budu mít tajto, tak ji tam asi dám. Je pravda, když tam bude, ale to je otázka, na který straně bude právě tohle. Spíš tam budu mít říznutý tady ten průměr a tam já ji nedám. Takže prostě normálně venkovní mřížku na šroubky a vůbec to nespojovat s tím potrubem. Maximálně to obmáznout třeba silikonem, ale ani to asi být nemusí, opravdu jenom navrtat to a nechat to prostě jako výduch, který bude nedávat to tam, nebo dát to tam jenom v podstatě jako estetický doplněk pro to, abych tam neměl jen tak díru. Aby tam nešel bordel. Přesně, tak si prostě jenom nějakou hezkou mřížkou zakryju vývod, který tam mám. To jsme vlastně ještě neřekli, případně pokud bychom s tím měli nějaký problém, nechtěli tam montovat tady tu vnitřní spojku se zpětnou klapkou, můžeme použít přímo mřížku se zpětnou klapkou. Gravitační. Taky pravda. Střížkou. Některé mřížky mají vlastně takovou kapsu a vevnitř mají tu klapku, takže by nám to možná mohlo vyřešit i tenhle problém. Přesně tak, buď to klapku, nebo mají žaluzie. Takže jo, dá se. Těch mřížek je nespočet. Nebo aspoň teda od firmy Delap. Jasně. Jak je na tom 150? Hned si to ukáže. To bude zase úplně jiná, nebo bude aspoň už podobná něčemu z toho, co jsme si ukázali? A je bohužel zase úplně jiná. A je. Zatímco teda 100 nám šla dovnitř. Jasný. 125 ven. Dobře. Ty mě napínáš, ne? Tady máš 150. Tak to nám bude... Tak 150. Nedostanem tam ani tam. Jo. Takže ona není úplně stejně nejde velká, to vidět, jako... ale ten plášť, jak je tlustý, tak... trošku líp vidět možná takhle. Jo. Není... Jako je blízko tomu, že by se dala strčit dovnitř, ale nestrčíš ji tam. No to možná tak ještě působí, protože je zapotřebí mít to kousíček
od země. Jasně. Jo, ten plášť je opravdu tlustý, takže tady narážíme na to, že narážíme. Dobře, takže aby jsme nenaráželi, už mě napadá vnitřní spojka. Kopce svojí vnitřní spojky. Tu mám já. Svojí s klapkou. Tak necháme klapku, ať máme 2 v jednom. Dobře. Nám to bude klapat pěkně. Což od to. Tady je to stavnice. A co tady? Tady je to trošičku volnější, Je to ale volnější, není problém. Ale myslím si, že už je to jako v rámci Když tu vnitřní klapku obmotám zase, oblepím to izolepou, není problém to nasadit do toho. Přesně tak. Tak to vlastně půjde a bude to Přesně. docela pěkně. Dobře, a to je dobrá zpráva, protože to znamená, že do toho ten ventilátor taky dám, že jo? Dám ho do toho vlastně, v tomhle případě je Tady to, vyndám třetí BF. jsme u tady toho KG 150, tak jsme nejblíž tý, dejme tomu jako klasický práci s těmi komponenty, Jo. těm PVCčkám od Dalapu. Jasně, vnitřní spojka jde dovnitř, krásně to sedí. Přesně, je to takový to klasický fungování. To už je pěkný macek, tady ten. Koukám, že všechno, co ty dáváš od sebe pryč, já dávám k sobě. No tak, já u tebe skladu obal. To ještě, že to budeš dávat zpátky do krabice. Jo. A jak to? Hele, to je dobrý, to je dobrý. Je to dobrý, Trošku pásky stačí samozřejmě. páska, lehce to, když na tu přírubu, když tam dám silikon, zatlačím to No, úplně v dovnitř, pohodě. krásně Jasný, stuhne, jasný, je to jasný. úplně bez problému. Dostanu se potom zpátky k tomu ventilátoru? Asi jo, že jo, to má tady... Není problém, je tam jeden šroubek, Jo, sundám přední kryt, Jasně, sundám přední kryt, sundám tady ten šroubek. přesně A tak. dostanu se Tam dovnitř. už mám elektroniku, v případě, že tam mám časovač nebo třeba hygrostat. Není problém, všechno to je na předním panelu, nikdy se tam neleze ze zadu. Jasný. To leda, že bych potřeboval potom vyměnit vrtulku, přesně tak. Ale tak to už asi bych, no jasně, to už bych vyndal celý ten vnitřek. Přesně. Paráda. No dobře, takže ventilátor je tam na pohodu. Tady mám připravený bříška, ale to je to samý. Nasadím. Krásně mi to jde dovnitř. I s tím igelitem by to S tím igelitem možná, těsnilo. já bych ho doporučoval taky Jako součást. nechávat ho tam. Zase pak jenom oblepím. Je lepší odstřihnout tohle z toho, ten igelit tam nevadí. Ale Cenovka by nám mohla vadit. tak cenovka, tak když už to dostaneš jako dárek, tak by tam cenovka být neměla. Ale... Já jsem teda ventilační bříško ještě jako dárek nedostal, ale možná teď, jestli mě slyší moje žena, tak já bych si... Ale ty Vánoce jsou za dlouho, má čas nakupovat. Možná k výročí bych si jednou mohl přát. Jo. Hele, super, ale 150. Kdyby náhodou, tak určitě ne s KG potrubím, jo? Ani s tou 150. Já myslím, že až uvidíte ten podcast, taky to bude jasný, že KGčka nebrat. Tak... Dobře, tak jo, takže máme mřížky, máme ventilátory, máme zpětní klapky, ty se teda dají dát dovnitř. Problém by mohl nastat ve chvíli, že zase mám tu trubku, zároveň se zdí, strčím tam ventilátor, strčím tam mřížku, ale nestrčím do toho tu celou... Tady to do toho neschovám úplně, víš? To se mi tady zarazí a už bych musel pokračovat dál. Takže v tom případě, jakou mám možnost? Tak tady jsme na tom vlastně ale úplně stejně jako už u klasického potrubí. Možná bych tenhle moment dal úplně KG potrubí už pryč, protože... Můžu dát pryč. Teď už ve fázi, kdy světlili jsme si, že KG potrubí je špatný a že pokud mám 150, tak jsem na tom vlastně nejlíp, co se napojení. S tím rozdílem, že když já vím, že to budu plánovat a budu to dělat v té vzduchotechnice správný, tak už můžu plánovat s tím, že tam nestrčím celou trubku, ale strčím tam trubku s tou zpětnou klapkou. Když tam tu KGčku 150 už mám zazděnou, tak je to vlastně jako kdyby mi tam už někdo zazdil tady to a tu zpětnou klapku tam nedám. Takže my jsme zmiňovali mřížky se zpětnou klapkou. Mám nějakou možnost i na straně toho ventilátoru? Můžu použít zpětnou klapku v podstatě. K dispozici jsou od značky Dalap, tak jsou slídový zpětný klapky nebo plastový,
co se osazují přímo na přírubu ventilátoru. To je jedna věc a tam opravdu bavíme se tady o v řádu milimetrů o tloušťce na přírubě, ale hlavně jde to pak celý zase dovnitř, takže není problém v tom, že by to i kdyby o centimetr vylezlo ven. Je to stejný rozměr teda jako ventilátor, to znamená, že jakmile se vleze dovnitř ventilátor, vleze se tam i s tou zpětnou klapkou. Přesně tak, jenom to o kousíček prodlouží přírubu, ale nic zásadního a hlavně nikde v potrubí nemáme potom uvnitř nějakou patku, která by nám to zablokovala, aby to nešlo dál. To potrubí je hladký z obou stran. My tady teda máme ventilátor, který má jenom přední kryt, ačkoliv teda uvnitř má mřížku, ale dělají se i ventilátory, který mají samotížnou automatickou žaluzi. Automatickou, aha. A ta teda vlastně je jako alternativou ke zpětné klapce, kdy pokud se ventilátor spustí, tak se ty žaluzie začnou vlastně otvírat a v momentě, kdy se ventilátor vypne, tak začnou padat zpátky dolů. Dejme tomu třeba půl minutky, tak už je to zavřený a zase to čeká jenom na to, než to Tím pádem se nám teda zase zamezí tomu zpětnému proudění, to, co dělá zpětná klapka. Přesně tak. A já už to nemusím nikde dál v tom vedení toho potrubí řešit. Přesně, nemusím pak řešit, nemusím řešit potom schánění zpětné klapky na přírubu ventilátoru, nemusím si lámat hlavu s tím, jak tam přes přes tu pojistnou skruš, jak to dostanu hloubš, jestli to budu muset nějak protlačovat, odřezávat, spát se někam do zdi, nebo tak, není problém, stačí si pořídit vhodný ventilátor, počítat s tím, všechny tyhle údaje, tak si dají i skvěle na stránkách ventilátorů vyfiltrovat a vybrat si opravdu to, co je nejvhodnější pro ty moje účely. A kdyby to nemohli lidi najít, tak jim rádi poradíme, můžou nám zavolat, napsat nebo využít možnosti online chatu. Skvělý, takže když to shrneme, takže jsme si ukázali odpadní KG trubky v průměru 100, 125, 150 mm a jejich kompatibilitu. Naštěstí vlastně všechny ty průměry mají nějaké své řešení. Když mám ve zdi 100 odpadní, můžu do ní krásně vložit ten náš systém vzduchotechnický ve 100. Když tam mám 125, je to už trošku problém. Musím to teda redukovat zvnějšku, takže případně hold to vypěnit a přejít na tu 100. Vlastně u té 100 máme jedno řešení a to přesně, jak jsi říkal, zasunout to dovnitř. U té 125 těch řešení je víc, buď to tam vsunout, teda tu přejít na naší 100 a kolem to zaizolovat proti tomu nežádoucímu pohybu uvnitř toho KG potrubí, takže právě vypěnit to například. Nebo to můžeme, jak jsme si taky ukazovali, nasadit to na to, a pokud máme možnost ještě se nějak posouvat někam dál, prodlužovat to vedení, tak to přes spojky vnitřní, vnější a nakonec teda ten ventilátor nebo mřížku, tak se dostat vlastně na tu požadovanou úroveň, kde už nám to zase jde. No a u 150, tak jsme si ukázali, že tam jsme na tom v podstatě úplně na stejno, jako kdybychom tam měli klasický DALAP potrubí PVC, takže tam už opravdu jde jenom vlastně, o to, že... Jo. Tam vlastně vůbec nepotřebuji pracovat s naším potrubím, když už to teda je... Můžu tam v podstatě jako čistě úplně pracovat s těmi komponenty, jako kdybych tam měl klasický potrubí. Můžu pokračovat, ale PVC. musím to trošku líp utěsnit, není tam taková těsnost, jako kdybychom to měli všechno v jednom systému. Přesně tak, ale to si budeme říkat, vždycky je lepší udělat tam nějakou takovouhle prevenci, oblepit to izolepou, dát tam silikon, kdybychom se bavili třeba i o spiropotrubí, o kovovém potrubí, který nabízí třeba taky značka DALAP, tak tam zase přišroubovat to texovýma šroubama nebo to přinejtkovat. Tam teda bych k tomu doporučil potom možná spíš hliníkovou pásku. Těch alternativ je opravdu víc a radši toho obětu víc na začátku a budu to mít opravdu krásně zaizolovaný. Ten průtok vzduchu tam bude vlastně dosažený přesně takovej, který tam má být. A nebudou nikde úniky, přesně tak. Když bych šetřil použil zbytky odpadního potrubí a pak si lámal hlavu nad tím,
jak tam dám 25. Přesně tak. A navíc je to takový, že potom už si nemám ani tu možnost si zajít pro radu konkrétně potom k tomu prodejci, protože ten prodejce mi s největší pravděpodobností řekne, měl jste si pořídit naše potrubí. Nicméně, jak už jsme říkali, a teď jsme si tady právě ukázali, ten problém tam úplně takový být nemusí se přesto nějak napojit, ale je potřeba dbát o to víc na to perfektní zaizolování a utěsnění. Skvělý. No, já myslím, že jsme tohle téma vyčerpali. Pokud by někoho z našich zákazníků k tomu napadl ještě další dotaz, tak určitě nám může napsat. A to asi i přímo do komentářů pod tímhle s tím videem. Já vám moc děkuju, že jste nás sledovali a pokud byste ten formát, jak se tady povídám s naším technikem o věcech kolem vzduchotechniky, uvítali i v dalších dílech, dejte nám vědět a určitě nám dejte vědět, co by vás zajímalo a my to zkusíme takhle pořešit, probrat, připravit si ty nejlepší možnosti pro vás a zase něco takhle můžeme natočit. Jo, určitě. Super, tak jo, děkuju moc krát, Kubo. Taky díky. KGčkům se vyhněte. Tak jo, mějte se fajn. Ahoj. Ahoj.